Tak podařil se nám krásný kapřík, takový 75. Tento kapříku. Podařil se nám takový lístčí dablík. Pěkný. Jeden takový 80 a jeden takový 60. To všechno? Něco přes 10 kg. 95 cm. Zároveň v podstatě ve stejné vzdálenosti. Už 4-5 kg být půjde. Kde druhý? Druhý. Počkej, no ještě dobrý. Já to když tak vezmu. Za double. Prostě co to je za double? Čau lidi, zdravím vás u nového videa. Dneska se nacházíme v Rajhradě na rybníku a pokusíme se chytit nějaký krásný kapry. Přesně. Můžete vytáhnout ten feeder. Je těžké, jenom musím něco dát tam. Není tam Kámo, není. Lisák, jo? To bude tak 70, 80. No. Jsi koupil prcek. Malý. Pojď už. Ale ten podběrák, co s něho roztrhali, ti zaplatili, nebo? Ne, ale ono úplně něco nás betu rozbitýho. Zaplat. Třeba je vzítej. Dobrý. Uneseš koky? Mám? Jo. 90-95. Šupináč. Něco přes 10 kg. 95 cm. Tak přes něho mlíčí. Budem pustit. Tak můžeš. Tak díkujem ti. Podařil se nám takový dablík, krásný šupináčů. Zároveň v podstatě ve stejné vzdálenosti. Jeden má tak 80, druhý tak 75 kg. A já ho jdu pustit ručně. Právě tam byla úplně extrémní jízda, málem že nestihl doběhnout, ale myslím si, že to bude pěkný kapel. Nedokážu odhadnout, kolik měří, ale myslím si, že malé nebude. 95 jak předtím? Bude menší. Začni nakopat. Padina. Táhne to? Jo, hodně to táhne. Jo, jestli stavuje trošku. To nebude malej, není. Jako, Já si myslím, že 80 je vyšší. to si nemyslím. No jo,
Si myslím, že možná bude 80. Vyšitá. Borci, se nám povedla neuvěřitelná ryba. Metr od břehu nám zabral 91,20 kg lisec. Nech se zvednout lisce. Nádherný. Tak jdeme pouštět našeho 20 kg příkladesce. Už ještě větší, nevím, se to dá. Všechno to táhne hodně dobře. To amur? Nevím. Bych řekl, že kapr podle tahu. Nekope to vůbec. Amur nekope. To bude kapr podle tahu. Je to dost dobře bylo. To bylo být aj amur. Ale šívají hezky než to teď. Lepší ryba. Takže tam nechce být. Podobné, trošku větší. Největší ryba na závodech 64. Tady. 64? Můžu vytáhnout? Můžu vytáhnout? Ještě chvilku počkej, dej to trošku níž na podporu. Ukaž mi. Krásný, krásný. A i kolik míří? Počkej. 67. 8 cm už než to předtím. Delší. A určitě o minimálně 5 kg těžší. Takový krásný kapřík se povedlo. Typuju mu tak 7-8 kg. Můžeme ho jít vážit. Asi nemusíme, pustíme ho rovnou. Ráz, že jsi to dělal. Pošli většího. Čau. Čau. Co je, bude velký.
cm, tak si myslím, že už 4-5 kg být půjde. Tak jo, půjdem ti. Chtěli jsme natočit jakoby fotky a tak, protože se nechtěl nechat vyfotit. Ale aspoň takhle pěkný 80 kg lisec, kolem tak 5-6 kg. Už na ně možná špíchnout, třeba se rozplave. Ne, nepíchej do něho radši. Krásná ryba. Nice. Kde druhý? Druhý. Ještě dobrý. Já to když tak vezmu. Už to máme i podběrák. Furt přes plnou cívku jede, stále pokračuje. Třeba tak 8 metrů. Tak 30 cm od břehu to vzal. Tady zhruba, jak mám špičku podběráku, to vzal. Ozvem se vám, jak bude blíž od břehu. Up now. He's coming up. Takový torpédo. Jo, ten má tak 90. Jo, je tam. Nice. Právě se nám stalo něco úžasného. Marta měl jízdu, kterou jste mohli vidět na předešlým tom záběru. A najednou se tady jako začalo tak trošku popípávat a najednou brutální jízda. A co se z toho mohlo stát než jinýho? 2metrový kapři v jednom podběráku. Oni teďka vypadají, že jsou celkem malí, ale uvidíte na podložce. Prostě co to je za dám? Tak pouštění 2 kapříků, jeden má tak 95 a druhý tak 105. No, ten menší. Teď menší 95. Děkujeme ti kapříků. Pohádem tak 14 až 15. Kolem těch 15. Tak plav. Ten druhý. Teď jsem kapříků. Stopěvko. Nádherný. Počkej, držo. Nádherný. Jo.